Položit, Maro, tak. Jelej, Maro, ber to a pojď za figurinou. Takže porci k tomu dali pojďračné ze startu. Super, pojď, budeš točit. Toč. A rozjeď to. Marek doleva. Bylo zase přes 30 stupňů. Pojď, Marek! Tak, co závodníky, kteří už doběhli, nebo mají start? Marek, v klidu, v klidu! V klidu, Maro! Marek, víc na paku! Chytí to dál, jeď na paku, pojď! On je v polovině, takže pojď, pojď, pojď. Marek, půlka. Super, pojď, pojď. Dobře jdeš, tyjo. Hrozná krása, pěkně jedeš. Kolem kužela. Musíš! Pojď! 8, Maro, zaber! Vito! Pojď! Pašicko tady, ke mně! Ale mimo! Pojď, dělej, rozjeď to, ty je hammer jenom, pojď! Šlapej! Dělej, pojď, šlapej. Pojď, to už děláš. A pravidelně, pojď. Pojď, Matej, pojď. Kolika to je dvojice? Pojď, vydrž, pojď. 7, 6, 7, 8 podle. 8 nebo 9. Pojď, dělej. Pojď, půlku máš za sebou, zaber. Já jsem byl 4, takže míň. Pojď. Přijdej, pojď. Pojď, to už děláš. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Běž, bariéru. A na poprvé, pojď. Pojď. Zaber. Dělej. Jestli neumíš, tak si to oběhni. Běž už zpátky. Zbytečně se nezdržuj. Dělej. Pojď, zaber. Hezky, máš to.